Čau. Určitě jste chtěli vědět, jak pokračuju se svým projektem. Dneska si povíme, co je novýho. Vykašlal jsem se na relátka, pánové. A taky si povíme něco k dotazům, respektive komentářům, který přišli. Protože tam je pár zajímavých věcí, o kterých by asi bylo dobrý si popovídat. No, Sleepy Dog píše, že to je hustý. A jestli z toho mám radost. No, radost z toho mám. Je to docela zajímavý, ale je to taky boj. Ale nicméně děkuju za komentář. Od VM komentář, kde se ptá, jestli se mi nebude rozkmitávat relátko a že to je slibný zapojení. Mně se to občas stane u toho mýho zapojení, že to relátko malinko zakmitne, ale je to takový, jakože prostě jednou za vteřinu to jako přepne. Což samozřejmě při nějakým milionu sepnutí tomu relátku úplně nevadí. S tím se pojí další otázka, kterou tu mám od TMK, jestli jsem neuvažoval o Solid State relé. No, uvažoval, koukal jsem na to, ale ty Solid State relé jsou dost drahý. A hlavně jsou drahý Solid State relé, který spínají stejnosměrný napětí. Než bych kupoval nějaký Solid State relátka z Číny, kde oni to nabídnou levně, ale jako sorry, oni tam prostě můžou napsat jakýkoliv specifikace a dokud ti to neschoří, tak na to nepřijdeš, takže já moc to nechci kupovat. Princip tohohle experimentu je především v tom, že chci použít co nejméně vybavení a co nejlevnější vybavení, tak sorry, ale SSR-ko je prostě moc drahý, takže jsem to jako zavrhnul a místo toho radši beru to, co je na skladě tady v Čechách, ať je to, co je to, tak prostě dělám z toho, co je k dispozici tady u nás. No, já nevím, jestli tohle není fór, jo. Tomáš Konopáč. Dobrý den, Tomáši. Tomáš se nám tady pochlubil, že utratil spoustu peněz za tepelný čerpadla. Kromě toho vyslovil názor, že kdybych koupil ty panely nový, takže se mi to nevrátí. A pak se tady ptá, jestli se mu vyplatí stres se solárními panely, eventuálně střídačem a akumulátory. No já si myslím, že pokud se člověk zabývá pouze návratností, tak za prvý musí spotřebovat veškerou energii, kterou vyrobí. Takže je zbytečný utrácet za víc panelů, než kolik nutně potřebuju a než kolik dokážu zpracovat. A zároveň s tím samozřejmě potom je levnější veškerý vybavení, ať už tam ten střídač je nebo není, nebo je tam nějaký prostě měnič, posílá se to do boileru a tak dále, tak myslím si, že na to, aby člověk měl tu návratnost co nejkratší a ty investice co nejmenší, o co se tady snažím celou dobu, tak jako by neměl vymýšlet blbosti. Takže Tomáš vyhrává první místo za nákup drahých hraček, ale bohužel odpovědět nedokážu. No a teda, když vemu jenom cenu panelu, která je asi 13 korun za watt peak a podívám se na naše zeměpisné podmínky a tak dále, tak to vypadá, že jeden watt peak mě za rok vyrobí 1 kWh. Takže já za ten watt peak zaplatím asi 13 korun v ceně toho panelu a vrátí se mi to za 2 roky. Takže ta návratnost je celkem jasná při současných cenách energií, nejenom se starýma panelama, ale i s novejma panelama. Mimochodem na tom webu se to dá docela jednoduše ověřit, dají se tam ověřovat i náklony panelů a všechny takovéhle věci. Doporučuji se na to podívat, je to celkem zajímavý, když si člověk chce ty panely pořídit, tak aby viděl, kolik od toho může očekávat, který měsíc energie. Je to dost vtipný, odkaz dám dolů. No a pak se nám tady objevil komentář od Pavla a ten je teda moc zajímavý, i když je takový trošku kritický, protože říká, že to mám přešpekulovaný a zbytečně neúčinný. A že bych měl použít nějaký prostě obvůdek z Číny za 40 korun s jedním MOSFETem. No obvůdek z Číny za 40 korun jsem teda nenašel, protože Pavel mi neposlal tu inspiraci do mailu, o kterou jsem si říkal, no hele, pořád to jako můžeš poslat, budu rád, jo. Nicméně já jsem se to pokusil teda udělat nějak jinak, jelikož ta jeho myšlenka vlastně není úplně špatná. Je sice pravda, že s těma hračkama z Číny, s kterýma to udělal on, má to u sebe na YouTube kanále, já tady dám dolů odkaz a možná tady nahoru taky, tak mně to přijde jako taky je docela zbytečně přešpekulovaný, jo, jako sorry Pavle, ale prostě takhle to je. Ale
Ten základní princip je docela jednoduchý. Takže pozor, velký oznámení. Vykašlal jsem se na relátka, pánové. Zkusil jsem to bez nich. Jednoduchý princip. Já když se podívám na grafy s těma mýma relátkama, tak vlastně jako měřítko úspěchu těch relátek je v tom, že oni udržujou napětí na těch panelech na pracovní hodnotě, to znamená v mém případě 120 V, a zároveň jsou schopní ty panely zatížit prostě tak, aby využili veškerý výkon, který ty panely dávají. Když bych zapomněl na to, že chci prostě nahrazovat stykače a přepínat příkon a kdesi cosi, tak já jsem si uvědomil, že tenhle celý princip by se dal udělat ještě jedním způsobem, že bych si mohl tu energii z těch solárních panelů skladovat v kondenzátoru a ve chvíli, kdy mě to napětí na tom kondenzátoru přesáhne pracovní napětí, tak prostě to vybít do těch topných spirál, jo? Ten trik je ten kondenzátor, protože v něm se ukládá energie po dobu, kdy k tomu nemám připojený ty spirály, takže by to mělo mít dobrou účinnost. Co je na tom hodně zajímavý, je to, že teda to slibuje samozřejmě o něco lepší účinnost než ty moje relátka, a zároveň, a proto jsem se do toho pustil, ty součástky jsou levnější. Sice je to docela pain, protože zatímco relátka úplně v klidu rozchodím a zdiagnostikuju s voltmetrem, tak tady mám smůlu. Já jsem si vyrobil zapojení, pokusně, ještě to mám sfinalizovaný, jo, občas ten transistor mě prostě schoří a jako není to jako úplně dobrý, ale už to docela slušně stabilizuje na tu hodnotu toho pracovního napětí. V podstatě už od toho, kdy je schopný ta sestava těch panelů dát třeba 5-8 mA, tak už to napětí mám na 120 V, to znamená, že mě se tam prakticky drží celý den, dokavať jako není fakt nějak úplně strašně jako hnusně, tma, zamračeno, tak se mi to napětí drží na 120 V. A ten transistor připíná ty spirály jenom ve chvíli, kdy prostě je to napětí dostatečný, takže to jako kmitá, jo, vždycky to nabije kondenzátor, pak ho to vybije, pak ho zase nabije, pak zase vybije, jo, a takhle to prostě cykluje. Měřím teda napětí na těch panelech, měřím i proud, který mě jde z těch panelů do toho kondenzátoru průměrnej, abych jako věděl, jaký výkon tam mám. Vypadá to OK, vypadá to dobře, ale vlastně jako vůbec nevím, jestli mi to neschoří jako vždycky. Takže momentálně je situace taková, že jsem postavil úplně novou elektroniku na základě komentáře od Pavla. Ta elektronika nějak funguje, ale budu ji ladit. Co se týče relátek, tak s tím systémem pomocí relátek jsem teďka do, řeknu, konce února vyrobil asi 36 kWh a všecko jsem to nacpal do boileru a ukázalo se, že to je funkční způsob, ale jestli je šance to udělat účinnější a jestli je šance udělat to ještě navíc levnější, protože ty součástky dohromady, na to stojí asi 150 korun a nejdražší položka je kondenzátor a chladič, jo? Tak proč to neskusit? Takže až toho budu mít nějaký výsledky, nezapomeňte dát jako like, odběr a tyhle ty věci, protože když mi dáte odběr, tak se dozvíte, jak to dopadlo.